Bátíra, bátíra. Můžeš to zprávat. Můžeš to zprávat. Kdopo, tam je jde. Můžeš to zprávat. Je nohoký bačo. Ovečky zatáčo. Pořádně se nalejte. Pořádně, úplně nalej. No má, se nadechneš toho balonku, prostě pusou se nadechneš. No zpívej! Znova, beskyde. Jedno, ok, bakča. Ne, to musíš... Že se pořádně nadechne. Ale trošku to... Dobře. Nohoky bača, ovečky zatáča. Babička to nafukovala místo... Musíš plný nadech, Štefan. A, ty to děláš dobře. Beskyde, beskyde. Co to je? Ovečky. Co to je za hodně? Dobrý, ne? Správně, Štefan. No má se to... Pořádně, babi, pořádně. Nadechnout se z toho. Do tebe, ať se to vypadá. Ne do pusy, do plic. Normálně se toho nadechnete, to je vzduch, který... Zkus, to se vydechlo. Zkus, jestli to jde. No teď, a plný nádech. To není nádech. Jo? A jo, už to jde, už to jde. Tak a teď můžeš. Pesky. To je... Nádech. Nádech, se toho baví. To mě jako... Jako by to chtěla vtřušit. Kavička to nafukuje. Ne, počká, ticho. No. Černo oky bača, ovečka bača. Černo oky bača, ovečka bača. Pěkně. No, to celé zvládlo. Malé, malé, aj báčo, báčo, na jednu máš. Kdo ti ju vyválí. Ještě mi zbylo. No, neznám, a teď vám něco řeknu. Ty jedno, tak začnu začátku. Ty vogo. Až půjdu k mamičce, až ty mě pochválí. Až půjdu k mamičce, až ty mě pochválí. Je blbé. Co jste na to první? Vážený Saudek. Besky jde, besky jde, kdo po tobě jde. To je mi první věta, je to lepší, no? Věruna, Pavel to měl lepší takový. Mě si chce zvrát už teď. A proč? No, máš takovou tu sugestii. Normální inertní play. Teď jste babičce říkala, ať to zkusí a teď to, jste s to budete... Potapíči to mají jako mix z helium s kyslíkem do hloubky, velký hloubek. Tak ještě... Začátek akorát. Ale jo.